Dobrý večer. Dostala jsem nabídku, abych se účastnila iniciativy večerní čtení Bible, redakce Disuk.cz a k tomu řekla pár slov pro dnešní večerní zamyšlení. A tak mi dovolte, abych otevřela Písmo svaté a přečetla vám text z Matoušova evangelia ze 6. kapitoly od verše 19. do verše 34. Tato kapitola má název O zabezpečení života. Neukládejte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res, a kde zloději vykopávají a kradou. Ukládejte si poklady v nebi, kde je neničí res ani mol, a kde zloději nevykopávají a nekradou. Neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. Světlem těla je oko. Je-li tedy tvé oko čisté, celé tvé tělo bude mít světlo. Je-li však tvé oko špatné, celé tvé tělo bude ve tmě. Jestliže i světlo v tobě, je temné, jak velká bude potom tma. Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům, neboť jednoho bude nenávidět a druhého bude milovat. K jednomu se přidá a druhým pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu i majetku. Proto vám pravím, nemějte starost o svůj život, nemějte starost, co budete jíst a co budete pít, ani o své tělo, co budete mít na sebe, což není život víc jak pokrm a tělo víc než oděv. Pohleďte na nebeské ptactvo, neseje, nežne, nesklízí a přece je váš nebeský Otec živý. Což vy nejste o mnoho cennější? Kdo z vás může o jedinou píť prodloužit svůj život, bude-li se znepokojovat? A tak tedy nedělejte si starost o zítřek. Zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. A tak jsem se zamyslela nad tímto textem a cítím společně s vámi, jak se lidé brání doteku Boží ruky a nechtějí mu otevřít své dveře. Ale máme ještě naději, že Ježíš Kristus vstoupí dveřmi zavřenými. Dnešní lidé, jak to dobře víme, mají spoustu aktivit, co všechno musí stihnout již od útlého mládí. A o produktivním věku už ani nemluvím. A ve stáří? Ve stáří to musíme rychle dohonit, co jsme v životě nebo za celý náš život zmeškali. Jak často a čím dál častěji slyším tu ubývající větu, nemám čas, nemám čas. Kam tak všichni spěcháme? A za čím se ženeme? Vyděláváme a utrácíme. Vyděláváme, abychom mohli hromadit. Vyděláváme a ztrácíme. Ztrácíme náš čas, náš život. A najednou je tady stáří. A my si klademe otázku, jaký smysl měl náš život? Co jsme v životě dokázali? Co po nás jednou zbyde, až my tady nebudeme? Síly nás opouští, zdraví už tak neslouží, v práci už o nás nikdo nestojí,
lidé o nás přestali mít zájem. Děti nám odrostly a žijí si své vlastní životy. Nemají na nás čas. Mnozí přátelé odešli na věčnost. Už nás nikdo nepotřebuje. A tak přichází pocit bezmocnosti, opuštěnosti, samoty. A najednou už máme dost času. Už se můžeme zastavit a rozhlédnout se kolem sebe. Záleží na úhlu pohledu. Je dobré vidět v životě to hezké. A ne stále jenom to špatné, ta negativa. Vážení přátelé, zlo je vidět v životě daleko mnohem více. A také se o něm mnohem více mluví. Jednou jsem o zlu mluvila a dala jsem takový příklad ze života. Představme si čistý bílý ubrus na stole a v rohu někde docela v koutku je malý flíček. A co se stane? My se soustředíme na ten malý flíček a nevidíme ten krásný čistý ubrus. A nemůžeme myslet na nic jiného než na ten flek. A tak je to také s tím zlem. Jednou jsem měla, nebo vícekrát, ale jednou jsme hráli s takovou hru s jednou paní psycholožkou a ta nás naučila takový zvláštní pohled na člověka. Sedli jsme si do kruhu a jak jsme seděli v kruhu, tak každý, třeba po své pravici, řekl o tom druhém vedle sebe, co je na něm dobrého. My jsme takoví kritici, kteří vidí většinou ta negativa na těch druhých a vidíme to horší. Ale to byla úžasná hra, kdy jsme museli přemýšlet o tom, co je na tom druhém dobré a vždycky se něco našlo. A najednou byl ten život nějak prosluněný, nějak hezký. Lidé, kteří se scházeli a seděli vedle sebe x týdnů či měsíců nebo i roky, najednou si uvědomili, že ta Maruška, Janička, Josef, který sedí vedle nás, má spoustu krásných vlastností. A kolik krásných lidí je vedle nás. A tak mezi námi najdeme řadu lidí se srdcem na správném místě. A sami dobře víme, jak je pro nás důležité, když nám někdo v těžkých chvílích pomůže. A nebo když si pro nás udělá chvíli času. A nebo jenom sedět ve dvou a mlčet může být krásné. A ta pomoc, což je paradoxní, může být i v napomenutí. Často si říkáme, proč je na světě tolik trápení, tolik bolesti, nelásky, lhostejnosti. Nemáme na tom i my někdy svůj větší či menší podíl? Jdeme vždycky těm druhým příkladem. Umíme lidem odpouštět, být na ně laskaví? Uděláme si čas, jak my křesťané říkáme, pro své bližní, ale nebo pro své přátele, rodiče, děti, kamarády, sousedy. Nedělejme si tedy, jak jsme četli z Písma svatého, starost o zítřek. Zítřek bude mít své starosti. Žijme dnes, teď, právě v tento okamžik, včas nám daný, který můžeme plně využít. Tak ať se nám to, vážení přátelé, daří každý den. Každý den máme na této zemi svůj nenahraditelný úkol. Dobrou noc.